Sobota 5. května 1945. V době povstání se přímo na rozinském letišti nacházeli bývalý pilot západočeského aeroklubu v Plzni a radiotelegrafista československé letecké společnosti František Hanzelín a bývalý rakousko-uherský pilot a poslední československý ředitel civilního letiště Užhorod Václav Mareš. Hanzelín byl za války nuceně nasazen u německé Deutsche Lufthansa na ruzinském letišti, takže měl přehled o tom, co se na letišti dělo z první ruky. Také Václav Mareš byl dobře informovaný, neboť během okupace pracoval v leteckém rejstříku, jehož vedení si dokázalo až do konce války vymýšlet práci pro své zaměstnance, aby je nemuselo propustit, načež by byli někde nuceně nasazeni. Oba zanechali písemné vzpomínky, které mnoho událostí blíže objasňují. Václav Mareš například zmínil, že již 5. května 1945, zřejmě někdy kolem 13. hodiny, kdy vypuklo v Praze povstání, byl na konečné zastávce tramvaje číslo 11, jež končila v Liboci, pobodán velitel letecké školy na ruzinském letišti podplukovník Otto Bábekůl, nositel německého kříže ve zlatě. Skupina lidí na něj zaútočila, když vystoupil na konečné zastávce tramvaje. Zraněného důstojníci odvezli Němci na letiště. Otto Bábekůl byl veterán bojů v Řecku a velel například transportním leteckým jednotkám při invazi na Krétu. Velel tehdy takzvané Kampfgruppe Bábekůl. Od září 1943 sloužil na ruzinském letišti, od prosince 1943 až do rozpuštění v březnu 1945 velel letecké škole Flugzeugführerschule B33. Na konci války sloužil na velitelství ruzinského letiště na Fliegerhorstkommandatur A24/17. Oberleutnant nadporučík Heinrich Hefner z 2. perutě Kampfgeschwader 51 vzpomínal, že Češi povstali v celé Praze, vybudovali barikády a vyvěsili rudé a české vlajky. Rozhlasová stanice byla v českých rukou a vysílala zprávy o nové české vládě. Vyzývala na pomoc dobrovolníky a agitovala proti všemu německému. Vzlétli jsme. Chtěli jsme letět nad Prahu a zahnat povstalce zpět do budov. Vzlétl jsem 17-20 hodin bez bomb. V místech, kde jsem spatřil davy povstalců, jsem vystřelil do vzduchu, abych je rozehnal. Munice se rozptýlila ve vzduchu, pokud nezasáhla cíl. Přistál jsem na letišti v 17:55 hodin. Kolem 40 Messerschmittů M262 se zúčastnilo těchto operací. Také jeden Junkers Ju-188 vzlétl, aby bombardoval vysílací stanici v Praze. Nebyla zničena, neboť volala v noci o pomoc britské královské letectvo. Podobně situaci na ruzinském letišti popisoval i Václav Mareš. Boje v Praze pokračovaly a kolem 16. hodiny přijel na letiště praporčík četnictva Haus Nebušic se žádostí o vydání letiště. Byl však odmítnut. Později startovala bombardovací letadla a bombardovala okolí Masarykovo nádraží. Zajímavé jest, že po nějaké době telefonoval český velitel tamnějšího úseku na české ředitelství letiště, aby bylo bombardování zastaveno, že německá posádka na Štvanici se jim vzdala. Šlo zde o zřejmý omyl, který se během soboty i neděle několikrát opakoval, jelikož i na vojenských velitelstvích a u národních rad byla klamná domněnka, že letiště bylo odpoledne obsazeno spojenci. Též bylo ředitelství několikrát žádáno o vyslání letecké pomoci, hloubkových letců a tak podobně. V tutéž dobu startovala i turbínová letadla, která útočila na naše bojující oddíly v Jenči. Asi v 16 hodin přijela na letiště posila SS-manů na obrněných autech i pěších lídek a kontroloval celý úsek silnice od severního okraje letiště až do Liboce. Došlo zde také k šarvánce, při ní se Němci zmocnili asi 30 Čechů, které odvezli jednak na letiště, jednak do Prahy. Během noci byl poměrný klid, silně pršelo.
Praporčík četnictva nebyl jediný, kdo se snažil přimět německou posádku na letišti ke kapitulaci. Letiště přišli obsadit také František Hanzelín s přítelem, bývalým pilotem Masarykovy letecké ligy a palubním mechanikem Československé letecké společnosti Zdeňkem Krausem. Historka jak vystřižená z románu o Donu Kichotovi. Hned po vypuknutí revoluce v Praze dne 5. května a provolání Československého rozhlasu přišel pro mě Zdeněk Kraus, že spolu půjdeme na letiště a požádáme velitele o vydání letiště bez boje po vzájemné dohodě. Po příchodu na letiště u hlavní vrátnice nás vyzval vojín, jaké máme přání. Řekli jsme mu, že jako bývalí zaměstnanci jdeme převzít letiště a domluvit se s velitelem o předání bez krve prolití. Strážný zavolal velitele a tlumočil mu naše požadavky, načež mu velitel sdělil, že pro nás posílá doprovod. Zanedlouho přišlo asi 7 vojínů plně vyzbrojených a řekli nám, abychom je následovali, že nás velitel očekává. Řekl jsem Krausovi, že je mi to podezřelé, že přišli ve zbrani a že tam nepůjdu. Jestli chce, ať tam jde sám, že na něho počkám, ale že radím, abychom to vzdali a odešli s tím, že jsme si to rozmysleli. Zdeněk Kraus souhlasil, že půjde sám, podlezl závory, před kterým jsme stáli, vojáci jej vzali mezi sebe a odváděli k veliteli. Když jsem marně čekal ve vrátnici přes hodinu, dostal jsem obavy o osud Krause, které se také potvrdily. Dlouho jsem se nerozhodoval, utekl jsem od vrátnice a běžel zpět k Liboci. Již se ozývala střelba a vojáci Wehrmachtu jezdili v obrněných vozech a na motorkách se samopaly. Proto jsem se rozhodl běžet čárkou a poli zpět. Vojáci stříleli na všechno, co se jim zdálo podezřelé. Totéž ovšem dělali i naši ze střech a různých úkrytů, pokud se dostali ke zbrani odzbrojeným německých vojáků. Zdeněk Kraus naštěstí přežil, ale to se František Hanzelín dozvěděl až 7. května 1945. Nepředbíhejme však události. Velitel zbraní SS v protektorátu, generál poručík a Gruppenführer SS hrabě Karl von Pickler-Burghaus vydal večer 5. května 1945 rozkazy německým letcům. Za prvé, vlastní jednotky za svítání 6. května 1945 v útoku na jihovýchodní a jižní okraj města ze směru od Benešova na pravém a ze směru ze Zbraslavy na levém břehu Vltavy na sever. Za druhé, pozor na hákové kříže na domech a červené kříže na budovách a znamení letců. Za třetí, cíle. Celé jádro města na východním břehu Vltavy s hlavním cílovým bodem v okolí Václavského náměstí. Východně od Střeleckého ostrova, přes který vede jediný most. Za čtvrté, mnoho zápalných pum. Celé hnízdo musí hořet. Zároveň v dalším telegramu z tohoto večera upozornil Pickler velitele SS Truppenübungsplatz Bienen na Benešovsku se štábem na zámku Konopiště generálmajora a SS brigáde Führera Alfreda Karasche, že ráno 6. května 1945 budou útočit letci. Se svítáním napadne Luftflotte Scherner, jádro města, východ tříštivými a zápalnými pumami, vlajky s hákovým křížem a znamení letcům a kouřové signály použít. Obával se totiž, aby vlastní letci nenapadly jednotky SS, které se do Prahy k potlačení povstání přesunovaly z Benešovska. Československé velitelství Alex, kterému velel divizní generál František Slunéčko, hlásilo 10 minut před půlnocí 5. května 1945, že středočeské elektrárny vypnuly proud, aby nemohla německá letadla startovat z Ruzyně. Byl to prozíravý krok, neboť v neděli německá letadla startovala proti cílům v Praze a jejímu okolí také po západu slunce. Neděle 6. května 1945. Přes Picklerův rozkaz ovšem nemohli němečtí letci z Ruzyně celé odpoledne vzlétnout. Bývalý ředitel Československého civilního letiště v Užhorodu Václav Mareš velmi podrobně popsal, co se vše odehrálo na ruzyňském letišti v neděli 6. května 1945.
Ráno i dopoledne proběhly na letišti celkem klidně, až na všeobecnou nervozitu našeho zaměstnanectva. Civilům byl přístup na letiště i odchod z letiště zakázán. Počalo se též se soustředěváním vojska z okolí letiště a při vytrvalém hustém dešti byla připravovaná letadla, zavěšovány pumy a seřazována letadla k rychlému odletu. Celá řada turbínových letadel byla rozestavěna podél rozjezdové dráhy západ-východ. Tato letadla startovala odpoledne a v krátkých intervalech na Prahu a bombardovala zvláště rozhlas a Václavské náměstí. Mezi nimi byla též letadla Heinkel He-111 s těžkými pumami. Během dopoledne se ku Praze též přibližovaly postupující oddíly generála Vlasova. Aby tyto neodřízly ústup německé posádce a vysílacímu ústředí v Jenči, náležejícím letišti v Ruzini, vyklidili Němci po 16. hodině stanici a předali ji civilním zaměstnancům letiště české národnosti, kteří tam setrvali až do konce převratu. Kolem 17. hodiny startovala turbínová letadla a ostřelovala postupující Vlasovce od Jivin. Tato slabá skupina Vlasovců se pak stáhla až za návrší směrem ke Košířům. Přesto objevení Vlasovců způsobilo na letišti zmatek, neboť nebyla tu známa jejich síla. Počalo se s urychlenými přípravami k vyklizování letiště a s odjezdem několika autokolon. Po 19. hodině dostavili se na letiště vyjednavači generála Vlasova o vyklizení a předání letiště. Jednání se patrně úmyslně oboustranně protahovalo, přičemž přípravy Němců k evakuaci pokračovaly a po 20. hodině vyjednavači z letiště odešli. Před 21. hodinou se pak strhla prudká bitva o ruzinská kasárna, přičemž kasárna i letiště byly prudce ostřelovány z děl i kulometů až do noci. Marešovým vzpomínkám odpovídají popisy událostí z pera německých letců, ale i archivní dokumenty. Nadporučík Heinrich Hefner z 2. perutě Kampfgeschwader 51 vzpomínal, že 6. května 1945 nebylo od rána vůbec vhodné počasí k létání. Odpoledne se počasí zlepšilo a generál Pelc přistál v Praze. Rozkázal, abychom všechna letadla přelétli z Ruzině do Žatce. Naše Kampfgeschwader 51 měla prvně letět do prostoru Brno a až potom přistát v Žatci. Vzlétl jsem v 16.19 hodin se 24 raketami ráže 55 mm a půl tunou pum ve schránkách po 10 kg. Právě když jsem se dostal do vzduchu, zaznělo ve vysílačce, že nemáme letět nad Brno. Místo toho jsme měli napadnout Vlasovová vojska, která se nacházela na silnici Plzeň-Praha. Po dokončení této mise se měla všechna letadla vrátit do Ruzině. Vlasovové jednotky se vzbouřily a útočily na německé vojáky. Opustil jsem svůj původní kurz a začal se rozlížet po cestě. Brzy jsem spatřil kolonu vozidel a tanků Vlasovy armády a zaútočil na ně. Nejprve jsem schodil schránku s pumami. Při druhém útoku jsem odpálil rakety na vozidla a tanky a před třetím útoku jsem vystřílel veškerou munici z mých dvou kanonů ráže 30 mm. Množství vozidel začalo hořet. Více než 30 Messerschmittů Me-262 se účastnilo těchto útoků. Pouze 7 z nich ale přistálo v Praze. Z naší perutě to byl kapitán Abrahamčík, já a unteroficír Péling. Zbytek letadel odlétl do Žatce a přistál tam. Z naší perutě to byli nadporučík Strothmann, poručík Bartel a Oberfeldwebel Frelich. Leutnant Schimmel byl sestřelen a o Oberfeldwebelovi Bruncovi jsme neměli žádné zprávy. Nějakou dobu po mém přistání v Ruzini v 16.40 hodin přijel na letiště Volkswagen s bílou vlajkou a Vlasovým důstojníkem jako parlamentářem. Požádal, abychom poslali skupinu důstojníků k Vlasovi. Vyjednávat odešli 3 důstojníci. V 6:30 se vrátil nejmladší z důstojníků. Přinesl Vlasovo ultimátum.
celé letiště se musí bezpodmínečně vzdát, nebo budou zbylí dva důstojníci zastřeleni. Na letiště zaútočíme a nebudeme brát žádné zajatce. Velitel letiště se chtěl vzdát, ale podplukovník Hogeback ho odstavil od velení a ultimátum odmítl. Všichni němečtí vojáci byli nasazeni k obraně letiště. Wolfgang Foppersal, bývalý příslušník SS Panzergrenadier Ersatz und Ausbildung z batalion 2, jenž měl základnu v ruzínských dělostřeleckých kasárnách, vzpomínal, že tehdejší velitel letiště plukovník Adolf Eger se nebránil dohodě s povstalci o předání letiště bez boje. Na rozkaz vyššího velení převzal velení letiště podplukovník Hogeback. Ten se okamžitě dohodl s velitelem zmíněného praporu SS, Hauptsturmführerem Jakubem Ettingerem, že letiště bez boje nevydají. Jednotky SS měly okamžitě zlikvidovat předsunuté posty povstalců kolem letiště a k pozemní obraně letiště měl velitel praporu SS okamžitě poskytnout 200 až 300 SS-manů. Zároveň povolil podplukovník Hogeback, aby SS Hauptsturmführer Ettinger převzal několik protiletadlových kanonů ráže 88 mm a rozmístil je v obranných pozicích kolem ruzínských kasáren. Velitelství letiště se nacházelo v jednom hlubokém bunkru u silnice z Ruzině na letiště. Odtud měli velitelé rádiové spojení s nadřízenými velitelstvími. V noci bylo letiště překvapivě napadeno palbou granátometů a kanonů. Vlasov stál nyní proti nám a blížil se s tanky. Jednotky SS vyjeli z pražských kasáren a také jsou zde. Všichni, včetně mě, jsme byli posláni do mělkých zákopů na okraji letiště. Mojí zbraní byla karabina vzor 98K a jedna pancéřová pěst bez roznětky. K tomu jsem měl ještě pistoli ráže 6,35 mm. V zákopu jsem strávil 2 dny a 1 noc. Vlasovy jednotky se několikrát přiblížily až na 300 nebo 400 metrů, byly však opětovně odraženy naším flakem. Poslední Messerschmitty M262 nepřerušovaně útočily na blízké okolí letiště. Vlasov měl letiště v kleštích ze 3 stran. Pásová vozidla odvážela raněné. Museli jsme letiště bezpodmínečně udržet, protože z Prahy ještě muselo být evakuováno asi 1000 spojařek a sester Červeného kříže. Vzpomínal Oberfeinrich Günther Wittold, příslušník Jagdschwader 7, který měl ještě na konci dubna 1945 v turbíně sestřelen nad Lužicí 2 sovětské bitevníky Ilyushin Il-2. Jeho vzpomínky ale nebudou nejpřesnější, neboť vlasovci začali útočit na ruzinské letiště až odpoledne 6. května 1945, tedy v noci z 6. na 7. května 1945, a ne v noci na 6. května 1945, jak uvádí Günther Wittold. Ze zachovaných zápisníků letů německých pilotů můžeme alespoň částečně rekonstruovat aktivitu z ruzinského letiště. Günther Ehrhardt z první skupiny Kampfgeschwader Jagd 54 byl ve vzduchu přinejmenším jednou mezi 16.08 a 16.36 hodinami v Messerschmittu M262 trupové číslo žlutá 4. Při druhém letu se musel předčasně vrátit kvůli nějaké technické poruše. Oberleutnant Hefner uskutečnil 2 bojové lety, které podrobně popsal. S popisem druhého bojového letu se ještě seznámíme. Nadporučík Wolfgang Lehe z první skupiny Kampfgeschwader Jagd 54 létal 40 minut a přistál v Žatci. Zhruba stejnou dobu byl nasazen proti vlasovcům také Oberfeldwebel Gap z třetí skupiny Kampfgeschwader Jagd 6 v Messerschmittu M262 trupové znaky červená 7. Z ruzínského letiště vzlétl v 16.20 hodin a přistál na něm v 16.52 hodin. Do zápisníku letů si zapsal obrana letiště, vlasovci. Oberleutnant Hefner zmínil, že se 2 piloti proudových Messerschmittů, poručík Schimmel
a Oberfeldwebel Bruns z druhé perutě Kampfgeschwader 51 nevrátili z bojových letů. To potvrzují i české prameny. František Bělohlávek z Chotče vzpomínal, že v sousedním stavení v hostinci u Žabů se nacházelo několik vlasovců, kteří něco vykládali a dávali do stodoly. Německá turbína kroužila nízko nad vesnicí. Jeden z vojáků vyběhl ke skále přes ulici, v současnosti jsou tam nové domy, a zasáhl letadlo střelbou ze zbraně, či jak se později tvrdilo z pancéřové pěstě. Hořící německé letadlo letělo směrem k Třebotovu a přistálo na poli u vrcholku kopce u silnice na Třebotov. Letadlo bylo těžce poškozeno. Jeho pilot se snažil zřejmě utéct do blízkého lesa, ale u hřbitova ho zajel Zdeněk Šimoníček. Vlasovec po obou střílel z kulometu přes hřbitovní zeď. Šimoníček odvedl pilota do vesnice a předal ho vojákům v hostinci. Vojáci ho dlouho vyslýchali. Vlasovci zřejmě zastřelili dva německé vojáky u vesnice, ale zda byl mezi nimi i tento pilot, to nevím. Také Antonín Pošusta z Rudné u Prahy si zapsal do deníku, že jeden Messerschmitt Me-262 sestřelili vlasovci. Letadlo se zřítilo u kamenného mostu přes železnici asi 200 metrů od železniční stanice Dušníky ve směru do Prahy. Chtěl jsem se tam s kamarády podívat, protože jsme havárii náhodou pozorovali. Ale učitel František Hezoun nás poslal zpátky, že tam není nic vidět, jen množství trosek, schořelý plech. Pouze kus nohy od kotníku nahoru zůstal z pilotova těla. Hlášení povstaleckého velení potvrzují, že vlasovci k ruzinskému letišti přitáhli kolem 4:00 odpoledne. Železniční stanice v Hlubočepech například hlásila, že v 15:50 hodin projeli kolem strážního domku číslo 3 vlasovci v počtu 5 tanků, 5 pancéřových vozů jiného typu a plamenomet. Byli napadeni hloubkovými letci. Podle pozorování vzlétlo ve 4:45 6. května 1945 z ruzínského letiště asi 12 proudových letadel nad Prahu. Další hlášení ze stejné doby uvádí, že z letiště vzlétlo 9 bombardovacích letadel s nákladem 10 až 20 kilogramových bum. V 16:23 hodin byla odeslána další zpráva. Na Bílé hoře útočí na vlasovce zběsile 10 německých turbín. Také na celý levý a pravý břeh pražský útočí turbíny. Je mnoho raněných. Další útoky na vlasovce byly zaznamenány ve Zličíně. Boje o letiště začaly kulminovat kolem 5:00 odpoledne. Vlasovci přitáhli k Ruzini od Hostivic v síle asi jednoho pěšího praporu. Boj s obránci letiště trval asi 1 hodinu. Během následující hodiny Němci vyjednávali s vlasovými vojáky. Jedna pěší rota postupovala k letišti, zatímco zbytek 3. pluku ruské osobozenecké armády vyčkával na Bílé hoře. Povstalecké velení obdrželo ve 4:45 zprávu, že z letiště startovalo před 20 minutami několik turbínek, na které bylo stříleno z prostoru Zličín. Takže se domníváme, že tam usazené flaky jsou už v rukou vlasovců. Jedna turbínka dle hlášení pozorovatelů byla sestřelena. Někdy v té době vlasovci překročili železniční trať u Hostivic a postupovali k letišti. Německá proudová letadla je intenzivně ostřelovala. Potvrdilo se také, že německá protiletadlová baterie u Zličína je v rukou vojáků ruské osvobozenecké armády. Letiště Ruzině hlásilo v 17:30, že startovalo 15 turbínových letadel, která bojují směrem na Litovice. Jedno bylo sestřeleno ranou ze země. Rolovací plochy jsou neporušeny. O kasárna SS v Ruzini bojuje Vlasovovo vojsko. Část oddílu SS odjela směrem na Jeneč. Když se vlasovci blížili k letišti, hlásilo povstalecké velení v 17:35 hodin, že posádka německá v Ruzini, protiletadlová baterie, utekla do polí, které jsou však ovládány kulomoty SS. V Horoměřících chtějí se schromáždit v noci,
myšleno osazenstvo protiletadlových děl, a hlásit se u četnické stanice, kde odhazují zbraně. Sjednáno s jedním zběhem. O 8 minut později další zpravodaj hlásil, že hloubkoví letci zasáhli vlak s protiletadlovým dělostřelectvem u Hostivic, který musel být odtažen do středoklub. Všechna tato hlášení až neobvykle přesně odpovídají vzpomínkám německých pilotů i záznamům v jejich zápisnicích letů. Nebyl to ale zdaleka konec leteckých operací v neděli 6. května 1945. Ostatně také Václav Mareš zmiňoval další nasazení letadel ve večerních hodinách. Kolem 7:30 večer jsem dostal rozkaz, abych v Messerschmittu trupových znaků 9K plus OK zničil budovu pražského rozhlasu. Rozhlas neustále vysílal, aby se Češi spojili v boji proti Němcům, a vyzýval britské letectvo na pomoc. Přesnou polohu budovy rozhlasu jsem měl vyznačenu na plánu města. Vzlétl jsem v 19:50 hodin. Byl jsem vyzbrojeným 250 kilogramovými vysoce explozivními bombami a 24 raketami. Budovu jsem identifikoval bez problému. Bomby jsem shodil při 2 náletech a při 3. jsem odpálil rakety. Bezpečně jsem přistál v Ruzini v 20 hodin 35 minut. Během noci již rozhlas nevysílal žádné zprávy. Spolu s našimi leteckými mechanikami jsem byl během noci nasazen do pozemní obrany letiště. Noc ale proběhla klidně, neboť Vlasovci ještě nezaútočili. Mechanici natankovali letadla, zavěsili bomby a rakety a nabili kanóny, aby byly připraveny na druhý den. Opisoval dramatický konec 6. května 1945 nadporučík Hefner. Boje o letiště potvrzují i dokumenty povstaleckého velení. Ve 7:45 hlásila podřízená velitelství, že Vlasovci vyslali k Němcům spojovacího důstojníka, který jim předal zprávu, že pokud se posádka letiště nevzdá do 1 hodiny ranní, zahájí útok. Odbojová skupina Tajemník, které velel divizní generál František Hrabčík, hlásila ve 20 hodin 37 minut. Nadporučík Jelínek z praporu 1 lány byl napaden hloubkovými letci. Ztráty na vozech, které schořely. Civilní četa se rozutekla a 2 vojíni zraněni. Rozhlas byl skutečně v 20:50 hodin zasažen bombou. Vysílání se ale podařilo obnovit a nově se vysílal na vlně 415 ze Strašnic. Ač byla hlášení z konce dne optimistická, o letiště se ještě bojovalo. V 21 hodin 25 minut hlásil povstalecké velení. Ruzinské letiště téměř celé vyčištěno. Většina strojů odletěla. Výzdroj, výstroj a podobně odváží se na nákladních autech. Hangáry podminovány. 2 minuty po 11. hodině hlásili povstalci, že nádraží Ruzině obsadili Vlasovci a podle odhadu bude i v kasárnách věc vyřízena.